obyčejné krmítko bývá zdrojem zajímavých pozorování. Kos černý zde patří k běžným hostům. Skupina vrabců domácích patří mezi pravidelné hosty. Síkora koňadra si zde spetřuje jídelníček. Samec pěnkavy obecné se zdráhá vstoupit do ohraničeného prostoru. Také vrabci polní se přilétají nasytit. Potravní nouzi se dostaví na krmítko i straka obecná. Žlutozelený čížek je zde také jako doma. Síkora modřinka má zvláštní styl krmení. I síkora koňadra se zdrží na krmítku jen po dobu nezbytně nutnou. Pěkně vybarvený host ze severu Jikavec Severní je velmi ostražitý. We'll be right back.
Hlas klustozobí svým zobákem vzbuzuje náležitý respekt. I zvonek zelený se vmísil mezi pestrou společnost. Bažanky slepice konzumují zbytky potravy spadlé na zem. Někteří ptáci se cítí bezpečněji na zemi. Zimní nouze přilákala i Henko z Tehlíku obecní.
Špaček obecně je ptákem velmi družným,